Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa a dneska to bude Jelly Beans Challenge s Terkou. Čauky! A můžeme se do toho pustit. Už tady máme vodu. Tak, poslepu. Já nic nevidím. Ukaž mi barvu. To je dobrý. To je jaký pomeranč? Citron. No dobrý to je. Ne, drž to. A dobrý to je. Ukaž mi barvu. Dobrý. Nějaká šťastka nebo... Vodůvka. Je teda malina. Mňam. Máš to samý. Fakt. Půjde to. Citron. Pojď, to začíná být hnusný. Dej sem ten kýbl. To byla asi ta plínka, ty vado. Ne, Co to bylo? nevím. Dej sem ten kýbl, já budu víc plivat. No, to je asi já taky, no. Tak teď já. Můžu? Jo. Pojď. Oj. Já tam vidím zkažený vajíčko a zvratky. Fuj. No tak jako můžeš. To by mělo být dobrý. Já ho dělám. Jo. Teď já. Tráva. Ne, vedle. Ty máš pořád trávu. To není fér, na to nějakou smůlu. Pojďky. Ruky. Jabko. Červený. Fakt? Jo, to je dobrý. Oj! Co to bylo za barvu? Nevím, už ani. Myslím, No, že to modrá. Fuj. Záhne se. A taky. Docela humus, no. Pomat já nechci. A já ho dám. Jabko. Pomeranč. Jo. Můžeš. Můžeš otevřít oči. To je nějaký kyselý. No, tak ještě to bylo A třeba to není. Jo, to bylo nějaký světlo žlutý. Kysle zelený, no. A tohle. No to je tráva. Už tam není. Jo, tohle to bylo. Počkej. Tohle. Aha, tak to byl citron. Tak teď já nechci. Máš to samý pomeranč. To nechutná pomeranč. Ne, to je hnusný. Sorry. Fuj. To byl pomeranč. Jo, Fuj. to bylo tohle. Ta oranžová. To je pomeranč. Líra. Pojď. To je hnus, já mám to jako smůlu.
Fuj. To je pomeranč. Fuj, pomeranč. Mělo být dobrý. Třešení. Tebe nejdu na třešení. Ne, to není třešení, to je nějaký humus. Taky. Jo, jasně. Fuj. To je hnus. Nevím, co to bylo. Má nějaká ta žlutá. Nějaká pampeliška nebo co? Fakt? No, Tak to já se tak se vážně nechci losovat. nějaká tyčka. Ty jsi dala kytku. Fuj! To je to samý. Ne, počkej. Je modrá. Fuj! A to je opravdu blbý. Jdu já? Já se bojím. To by mohlo být dobrý. Nemá žádnou chuť. Třešeň! Taky teď já. Ne, v životě. Fuj, to je ten pomeranč. Ne, to není pomeranč. Jo, to byl teda pomeranč. To bylo hnusně jako prasa. Fuj, tady to jsou zvratky. Fuj, a tady to je pomeranč. Tady to je zkrešený vajíčko, to se nechce. Co? To je žlutý? Tady to, úplně to nekrej. Fuj. Nesmí. No tak můžeš losovat. Tak ale jako já to zamíchám, ty si to pamatuješ. No. Mohlo by ti to chutnat, byla to modrá. Počkej, já to promíchám. Postav. No dobrý, tak já, hele, jo. Fujky, to bude nějaký latkavý něco. To je všechno latkavý. Fuj. Zlé, co to je? Je citron. Fuj. Jam. Malina. Fuj. Tak můžeš. To je zvratka. To není fér, ty si losuješ samý dobrý. A divně. Co to je? Třešeň? Není třešeň. No tak je to něco hnusného. Ještě horšího. Fuj. A tady. To není třešeň. No, máš to samé. No to je ten červený hnus, co jsem ti říkala. A ty jsi říkala, že je to třešeň. To není třešeň, to je humus. Taky. No, můžeš. To aby ti mohla chutnat, to byla ta modrá. To je hnusná. Fuj. Teď já. Počkej, akorát to zamíchám. Zvratky. To jsou zvratky. Ne, to je pomeranč. To jsou zvratky. To byl pomeranč. To byly zvratky. Tak. Musíš losovat. Jo. No, můžeš. Je to teda pěkný humus, já musím říct. Já aspoň myslím. Ne, není žába. A co to je? Minetka. Fakt? No. Já myslím, že to budou zdratky nebo tráva. Trefím se? Tak Šikovná nedolej. holčička, že jo? To je limetka, já limetku miluji. Já moc ne teda. Limetku moc nemusím. Jo, aha. Tak dej. Já jsem měla za limetku. Já se teda to podívala. Tak to. Pojďte rozpuštění. Ne, to jsou zvratky. To
tam jsou jediný zvratky, už tam zvratky nejsou, už tam jsou. Naštěstí, fuj. No. Že tak. No nechci. Hej, tak ale jako. Tráva. Máš taky trávu. Je to dobrý? A je to tráva. Ne, to je lemetka. Ty máš ráda lemetky, když jsem neviděla. Tak ne, že bych měla rád, ale rozhodně je to lepší než ty vzorky. Naštěstí jsem vzorky neměla. No, ty to teď promíchám. No, můžeš. Citron! Mm. Nejlepší na životě. Já jsem na to viděla. Kurníku, se to roztaklo. Dobrý? Jo? To je to vodný. Oj! Ten citron, když to chvíli kouše, tak to začíná být hnusný. Ne, asi. Musíš hned valknout. Kolik tam ještě je to samý zkažený vajíčka. No. No. No, zkažený, počkej. Raz, dva, tři, čtyři, 5 zkažených vajíček. No tak jako to chci vidět, no tak to zamíšej, no. Ježiš, oni tam jsou přilepeny. No tak. To je mázlý. Dej to neplač. Pomeranč. Fuj, pomeranč. Nechtěla bych. Já pomeranč jako mám ráda, ale Já vím to tady za je jednou fakt dobu. hnusné. Já nechci. Hej, no tak dělej. Ty buď třešin nebo takový ten hnus. To je třešin. Zkažený vajíčka. Počkej, to nejsou ty vajíčka. Jo, vajíčka. Tam, Vajíčka je to žlutý. tam jsou jenom 4 dobrý. Pomeranč je dobrý. Ne, ale jako od toho vajíčka. Tak jako, to chci taky. Malina. No, že jo. Tam jsou samý špatný. Už jo? Ne. Choj, pomeranč. Nechtěla bych. Hlavně, že bys to nechtěla. Pomeranč. A ne, když tak. Ale smrdí docela zuby, musím říct. Fuj, budou se jenom 2. Tam je buď ta tráva, nebo co to je, a nebo zkažený vajíčko, nebo citron. Zkažený vajíčka. No a jako to nevíš, jo, to může být i citron. Zkažený vajíčka. Ne, to je dobrý. No, citron to není. Jo, teda je. Ne, citron je ten světlý. No ale to je fakt dobrý. No, můžeš. To je limetka. Jo. Tak jako to už se ani nemusíme hlasovat pro slapiče. No boh, já mám teď tu. Nechceš jenom otaní. A tak. A koho hogejka? Fuj. To je hnusný. Fuj, to byly ty vajíčka. Fuj. Já mám docela štěstí, protože možná tam to byl i ten citron. Ale je docela dobrý. Fuj! Dáme No, docela dobrý. citron. Takže ahoj, tohle by bylo všechno. Já se s váma loučím a čau.